jsem student kulturní antropologie z Prahy a jsem tu zde ve Vojvodině v srbském Banátu a zajímá mě, jakým způsobem si lidé v srbském Banátu, kteří se hlásí k české národnosti, potažmo lidé, se kterými jsem schopen hovořit, což je bohužel jen čeština, jakým způsobem si vytvářejí vztah v rámci postsocialismu, v rámci rozpadu bipolárního světa k nově nabitým hodnotám, které přichází v rámci multikulturalismu a globalizace. My jsme studenti z Karlovy univerzity, z Filozofické fakulty, studujeme etnologii a kulturní antropologii. Přišli jsme sem do Českého sela, do Bělé církvy, do Chruštice, zkoumat příbuzenské vztahy, úmrtí různě v rodinách a tradice, obyčeje, prostě, které se tady udržují. Zkrátka a dobře, děláme tady výzkum na Češích žijících v Srbsku, na jejich příbuzných a na tom, jak se cítí jako Češi, co je spojuje s námi, co se odlišuje. Nejvíce mi tady líbil festival různorodosti, který byl opravdu hodně vydařený. My jsme tam s našimi studentami taky měli jedno vystoupení. Já jsem hrál na dudy, utvořil jsem malý sbor, tak jsme zpívali. A nejvíc, co mě zaujalo v Bělé církve, v Chruštici a v dalších vesnicích, že ty Češi tady jsou hrdí na to, že jsou Češi, umí česky, mají to rádi, považují se za Čechy. A to si myslím, že se musí udržovat a že to je takhle správně. Já jsem Alžběta Šimková, jsem z Prahy a jsem studentka Univerzity Karlovy oboru antropologie, kulturní antropologie a sociální antropologie a etnologie. A vlastně do Srbska jsem se dostala skrze tuhle instituci. A co tady provádím? Provádím tady výzkum způsobem takovým, že s mým kamarádem Janem Hakenem chodíme do rodin a bavíme se s lidmi a ptáme se jich na to, co nás zajímá. Co mě osobně zajímá, asi to hlavní je nějaká kolektivní identita místní menšiny, žijící české menšiny žijící v českém Banátu, jakým způsobem se utváří a vlastně proč se ta místní komunita identifikuje spíše s Čechama, nežli se Srbama, vzhledem k tomu, že co se týče nějaký český historie a historie Srbská, potažmo Jugoslávie, vlastně ta naše historie je úplně odlišná od té historie vaší. Tím pádem je pro nás těžko uchopitelná skutečnost toho, že se vlastně identifikujete s tou českou identitou. Takže vlastně to je taková základní věc, která
mi vrtá hlavou a na kterou se asi nejvíc ptám. Pokud jde o tradice, které jsou tady živé, které se tady udržují v místní české komunitě, tak pokud jde o písničky a o svátky, tak ty jsou tady třeba mnohem živější než na většině území České republiky. Tady opravdu lidi znají spoustu písniček prostě. Nevadí, že třeba se někde odlišuje text nebo něco podobného, ale zpívají to rádi, zpívají to velice dobře, udržují se to třeba na pohřbech prostě. Včera jsme slyšeli mnoho písniček, které se zpívají, když umře nějaký Čech prostě v kapli. Slyšeli jsme písničky, které se vážou ke svátkům, to znamená vánoční, velikonoční prostě. I když třeba v Čechách je zvykem, že se chodí s pomláskou a tady se chodí pouze s řechtačkami, tak ta tradice jinak je úplně stejná. Ty písničky, které se tady zpívají, jsou v Čechách velice známé, jsou lidové. Ale dneska to trošku už upadá. Jo, dneska se poslouchá moderní americká hudba v Čechách, tady ta starší už jako ne, ale podvědomě to v našich českých Čechách prostě zůstává. Znají to ze školky, znají to ze školy prostě. Takže když potom přijedu sem a uslyším, kdyby byl Baborov nebo Plavala husička, tak jsem úplně, že to znám, zaspívám si s našimi Čechy a spojí nás to všechno dohromady. Je to vlastně hrozně příjemný ten pobyt tady a je to vždycky příjemný, když kamkoliv přijdeme a s kýmkoliv se bavíme, protože všichni mají zájem na tom se s námi bavit a poznávat nás stejně, jako by máme zájem na tom poznávat je. Takže to je hrozně super. Festival byl moc hezký, bylo tam vlastně mnoho těch kultur. Na jednom místě bylo to velmi zajímavé, protože jsme měli možnost se kouknout na to jako nejen ta kultura má ten kulturní prejav, ale taky to, ty kroje, tance, písničky, bylo to moc hezké.
My jsme připravili výběr českých písniček doprovázené na české dudy a flétnu. Byly to písničky převážně z oblasti středních Čech, jižní Čech a Chocka. Vybrali jsme naši hlavní číslo, bylo Jede sedlák do Mlejna, které jsme nacvičili i s choreografií prostě a zpívali jsme mnoho dalších písní o lásce, o životě prostě a o přírodě krásné české.